krásny dobrý večer. Děkuji, já ti gratuluju. Ty máš krásný koncert, nejlepší orchestr a dneska ti to teda zpívá. Snad ti to neskazí. Určitě nevěřím tomu. Co budeme zpívat? No já si dám Karla Gotta, ty bys jsi modlal třeba Valdemar Matušku, ne? Co říkáš? Co kdybychom si to dneska dali naopak? Ne, Hilek je skvělý tenor a já se moc těším na tvoje tóny, které nejsou lehký. Jdeme na to. Teď říká,
감사합니다. 감사합니다.